Dnešního dobrého rána na Dvojce. Výroba nábytku z palet. Je tady Simona Chmelíčková, manažerka prodeje, Petr Chmelíček, technik a Jan Uhlíř, taktéž technik. Krásné dobré ráno. Dobré ráno, vítejte u nás. To je docela teď velmi oblíbená záležitost, dělat cokoliv z palet. Už jsem viděla skutečně od stolečků přes ty gauče až po nějaké postele. Tak co všechno se z těch palet dá vytvořit? De facto dá se vytvořit cokoliv, ať už do interiéru nebo do venkovních prostor. Skvěle působí naprosto všechno, třeba od police nebo pobotník, nebo lze vytvořit, jak vidíte, i zahradní lehátko. Ale odkud to k nám přišlo? No, kde se to vzalo tam? Byl obrovský Určitě boom. v zahraničí. V zahraničí byl velký boom a zhruba od druhé poloviny roku 2013 jsme zaznamenali zvýšený zájem o prodej palet na výrobu nábytku. Bylo to zejména ze strany designérů a architektů. Když se zeptáme vás jako techniku, jak moc náročná je práce a manipulace s takovými paletami a vůbec výroba jednotlivých kusů? Tak já myslím, že tady tuto věc zvládne každý Kdo má zručný šikovný člověk. ruce. I já, který má obě levé. I obě levé. Koupí si obyčejný vrták, nějaký šrouby. Tak jo, potřebujeme hendku. Tak počkej, já tam zaskočím. Moment. Máme? Výborně. Máme. Výborně, tak já to dám vám, protože vy máte plné ruce. Tak jak jsem říkal, koupí si v obchodě nějaký vrták, šrouby, hmoždinky a každý, jak jste říkal, obě levé ruce v pohodě smontuje. A ono to teda, jestli dobře chápu, vy teda ty palety prodáváte a najednou jste zaznamenali, že je tam teda větší nárůst té poptávky, tak jste začali s tím taky jako teda něco tvořit. Bylo to tak? My spíše prodáváme hotové palety a potom vlastně ty daní zákazníci si k nám jezdí teda pro ty palety a vesměs si ten nábytek teda vyrábějí sami. Aha. Já jsem si myslela, že tohle už třeba Tohle je naše taky práce, tohle je vyloženě naše práce, ale je to opravdu jako vyloženě ukázková práce. Takže ukázková, co všechno z těch palet lze udělat. vyrobit. Kolik stojí jedna paleta? To by mě zajímalo. Dá se říct, že jedna takováhle europaleta vyjde v rozmezí kolem 205 až 210 korun. To je krásné. Takže tady máme 1,5 palety, k tomu koupíme nějaké lehátko a Dá se říct, máme že Řetízek. do A 400 budeme se opalovat. do 400 korun se určitě dá vejít, plus teda potom ten polstr. Dobře, pokud můžeme dát slovo vám, pojďme představit třeba tento kus, co všechno na tom bylo využito a všeho všude, kolik to stálo. Takže byla využita 1,5 palety. Takže to jsme na... Můžeme ukázat názor? Určitě. Tak to už jsme na nějakých 300 korunách. Za takový nábytek to je super. Když se podívám na jakýkoliv server, kde se prodává zahradní nábytek, tak něco podobného tam stojí třeba 8 000. Tak řetízek, ten bude tak třeba za 50 korun dohromady, Dejme tomu ne? 50 korunách, No. 3 panty, dejme tomu taky 60 korun. K tomu Ty háčky. Zatím máme třeba koupí 400 teda, no. vrták nějaký. A tak to snad máte doma, a to ne? už každý má zručí. Smontuje se, šroubuje, může se opalovat. Takže do 500 korun, kdyby jsme přivřeli očka, maximálně. Akorát jsme teda udělali ještě malou úpravu, že jsme tu paletu odlehčili, že jsme uřízli vlastně vnitřní nohy, jak na té dlouhé, tak na té kratší, aby to bylo lehčí. Jo, a plus ještě kolečka teda. A takže kolečka, prostě ještě zkrátka ty byly ta trošku 500. dražší, tam to vychází asi na 150 korun jedno kolečko, ale může to být bez koleček. Přesně tak. Ten, kdo si to Kdo odnese. chce ušetřit, ať nemá kolečka. Dobře, my se k vám samozřejmě vrátíme a probereme i další záležitosti, ať už je to tento stůl nebo tato sedačka. No, máme se o čem bavit, jak se tak díváme, ne, že ne? No ale za malý okamžik tady bude Bohdan Bláhovec a budeme si povídat o show.